Zdravím vás opět, tentokrát uprostřed posledního červencového týdne, konkrétně ve středu 29. července. Nahý jsem vyšel z života matky své, nahý se také zase tam navrátím. Jsou slova knihy Job. Nic jsme si na svět nepřinesli a také si nic nemůžeme odnést. Máme jídlo a oděv, spokojíme se s tím. Slova 1. Timoteovi. Ta dnešní slova nás vedou k tomu, abychom mohli i ten dnešní den prožít ve spokojenosti. Někdy naše touhy, někdy možná závist nebo představa toho, že musíme mít všecko, vedou k tomu, že zažíváme ve svém životě velikou nespokojenost, že bychom chtěli mít víc. Nicméně tato cesta nemá žádné řešení, to slepá ulička, protože je staletou, tisíciletou zkušeností, že čím více člověk má, tím více má pocit, že mu toho mnoho chybí. A tak jedinou cestou k tomu, abychom naše životy, dny našeho žití mohli prožívat v klidu, v pokoji, ve spokojenosti, tak je právě to, o čem mluví jak kniha Job, tak i právě dopis Timoteovi, tedy spokojenost s tím, co mám. A tak i dnešní den můžeme prožít v jistotě, že Pán Bůh se o nás stará a že On nám dává všechno potřebné pro náš život. A že náš život opravdu může být naplněný radostí z toho, že Pán Bůh je s námi a stará se o nás a vždy a v pravý čas nám dá vše, co opravdu potřebujeme. Pane Bože, náš děkujeme za tvůj péči a tvůj starost. Díky za to, že jsi dobrý otec, že nám dáváš opravdu všechno, co potřebujeme. A tak ty nám prosíme tu milost, abychom v této důvěře se ti odevzdali, abychom byli opravdu spokojeni s tím, co máme, abychom se radovali z těch věcí, které jsi nám dal, abychom ti za ně byli vděční. A dej, aby tak mohl tvůj pokoj a tvoje radost vstoupit do našich životů i dnešní den. Amen. Tak požehnaný čas dnešního dne.